Čau lidi, tady je Rave a dneska vás, jo prdele, dneska vás vítám u hry, jak jsem zapomněl název, nějak něco. A budem si zahrát operaci, tak z první. Ahoj. Ne. Tak. Ne. Tak. Už ne. Co si vezmu, já bych si vzal kladivo. No, nůžky mi teda. Nůžky, tak. Ach. Uí, jak to musím dostat? Já nevím jak. Nebo vím, ale... Já to udělám spíš takhle. No, ještě to upustilo. Tak já bych si to vzal vrtačkou. Ne! Tak. Pojď sem. Lol, takhle to nechci držet. Ne, pojď sem. Tak. Ne! To se úplně uchylně drží. Potom... Yes, takže... Ne, ty prdele. Dělám to nějak... Ty vole, co to má být? Rozřiš to všechno do prdele. Ano, jde nám to, vyhoď to. Srdce. Tak. No, co to do prdele je? Město! Jez, vole, debile. Dobře, tak ne. Tohle taky nějak vydáme. Nějak to musíme vydat. Dělej. Jo. Takže, hop. Co to máme, co to je? Ué. Město. Jako kam tak to nějak budeme muset přizat. Aha. Tak nějaký třeba tebe. To přihlížeme tady, tak, tohle, dobře já, a tady, jo, tak vypadni, že to teďka nějak přihlížet, že mě ho zachovně ztracíme, já si vezmu tam co stříkačku, tohle, tak, už mi se nepíchnu, takže, vypadá, kdyby jsem se píchnul, jak mu to tam musím dát a on přestane krvácet. A teď máme 9 ml, jak můžete vidět, tak mu to píchnu do prdele a máme 0 ml. Ne! Do prdele! Tak. Jak se to tam... Kurva, teď hovno vidím. Všechno tam přeřežu, vole. Dělej, řeš, smrde, řeš, dělej. To krvácí jako prase. To je dobře. Tak, doufám, že nám to o toto. Já nic totiž nevidím. A restart vážně dávat nechci. Dělej. Máme to. Ten nedrží mi moc dobře. Já jsem přesně věděl, že se píchnu. Tak. Jo! Ne. Ale už to skoro mám. Ale ztrácíme ho. Dělej! Dělej, jak se tam přeřeš, kurva! Tak. Doufám, že se to povedlo. Teď tam nějak musíme dát tohle srdce, který nám tam spadlo. Kurva. No, dělej, hoď to tam nějak. What the fuck? What? No!
motorovku. Aha, to není motorovka. Tak. Tak. Ram. On nám umřel. Se teda tak znovu. Jsi mrtvej. Kuš. Vrtačka. Tu berem. Tu berem. Co to má být? Tak. Tak. Do prdele. Do prdele. Tak. Do prdele 15 ml! Tak. A nepíchnout se. Nepíchnout se. Ty ne. Nepíchnout se. Ty té nůžky do prdele ne. Dělej. Tak. A nepíchnout se. Prosím. Prosím, ať se nepichneme. Hop! Yes! Tak. A to chci vzít, ale. Tak vezmeme kladivo. Já se nějak rozkutám. Tak, je, tak je to taky šlo. Ano. Tak, kde jsme první a jak to tam, kdy to? Teď to druhý. Kurva, pojď! Vrtačku to vezmem, vole. Pojď. Tak. Sněz to. Ne, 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 ne. Ne, jo, dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Jo. Yes. Prdele, uhni. Mám, jo, mám. Tak. Takže tady. No, vysahal. Ano, tam. No, dělej. Jak blbě to taky držím. Kurva. Tak to už asi prohraju. Já napad, já to tam nějak musím přeřezat, jak to tam hodím. Helej, kurva. Tak, teď ty tam přeřežu, vole. Sněso do prdele, ne? Kurva, sněso! Tak, a dělej nějak si to tam nahrň, kurva, dělej. Dělej do prdele, říkám, že to sníš. Sněso!
ty mrdr... Plesk tě do křichtu, ty hajzle. Takže... Já si myslím, že to je z týlnctý... Asi bude všechno. Hustý. Myš. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem, vole. Tak. Já to tady všechno akorát takhle rozhodím. Protože to tady nechci, kurva. Ne! Nic tady na mém stole nebude. Ne! Ne! To tady musí být. Ne! Ne! Ne, všechno ať vypadne, všechno! Čistý toto bude. Všechno vypryč! No, já si myslím, že je blbej počítač. Sračka Windows 500 000. Já si myslím, že tohle to bude asi všechno. Takže... Já se s váma loučím. Pojď sem. Já se s váma loučím a... To by mohlo být asi tak všechno. Takže čau.